Taser. Ruční elektrošoková zbraň nesoucí název neuroelektrický distributor RSV-77. Znehybňuje lidi i stroje elektrickým proudem krátkého dosahu, na krátkou dobu také omráčí tyfon. Paralyze lze najít ve druhém patře v oddělení neuromodů u mrtvoly dobrovolníka ve vzdáleném rohu vedle zablokovaného přístupu panelu údržby. Z další lokace od začátku do poloviny hry patří mrtvola nalezená u přístupu do GATS v Arboretu a v oddělení personálu před jídelnou. Avšak se nachází i na dalších místech dále ve hře. Taser lze použít k dočasnému znehybnění většiny tyfonů a také operátorů nebo věží, ačkoliv elektrický fantom je vůči výboji imunní stejně jako technopad. Může být také použit k paralýze lidí, aniž by si je musel zabít. Před odpálením se musí nabít podržením tlačítka střelby, což stěžuje jeho efektivní použití.